Ahoj, vítejte u mého dalšího videa z rubriky Her pro Android a v dnešním díle se podíváme na hru s názvem Robbery Bob a jedná se o hru trošičku logičtějšího rázu. Opravdu není to žádná z těch stříleček nebo závodních her, ale u této hry musíte občas docela pěkně přemýšlet, ostatně uvidíte sami. Hra je doprovázena takovýmto docela chytralavým soundtrackem a musím hned na úvod říci, že je zdarma, což je jedna z dalších velmi dobrých vlastností této hry. Vidíte, velmi bohatá nabídka jazyků, samozřejmě čeština chybí, jak už bývá zvykem, a díky tomu, že je hra zdarma, tak sem tam nějaké ty reklamy prostě budou a budete s nimi muset počítat. Není to ale zase úplně přehnané. Co se týče nějaké té herního příběhu a smyslem hry je to, že jste Bob, který utekl z vězení, ostatně můžeme se podívat na animaci. Bob, který utekl z vězení, pomohl mu v tom jeden chlápek v klobouku a proto ho teďkon Bob půjde pracovat a vykrádat baráky. Hra je ze začátku docela jednoduchá, ale nenechte se zmást, je to jenom prvních pár kol, poté už začíná hra nabírat na obrátkách, vzhledem k tomu, že v barácích se potom nacházejí i obyvatelé, před kterými se musíte schovávat a musíte dbát v potaz, že tam jsou, a pokud se nechcete chytit, tak musíte si vymyslet nějakou a promyslet si nějakou taktiku, než do toho baráku vůbec vtrhnete, abyste nebyli spatřeni a už vůbec ne chyceni. Hra je, nebo ty jednotlivé levely jsou ohodnocovány tím klasickým trojhvězdičkovým stylem, jako známe například u Angry Birds, a hra se ovládá takovýmhle virtuálním kurzorem, se kterým pohybujete, a Bob se nám takhle plíží. Hra je, jak můžete vidět ze zhora, ve stylu GTA 1, GTA 2. Je to opravdu zase něco jiného a musím říct, že se určitě vymyká těm všedním hrám, které nalezneme na Google Play. Je to opravdu zase něco nového a i díky tomu je tato hra velkým lákadlem a zabaví na dlouhou dobu. Vidíte, že zde ještě máme tlačítko pro sprint, takže pokud jste si jisti, že vás nikdo nepozoruje, ani není nikdo na blízku, tak můžete zasprintovat. Vidíte, že tohle byla právě jedna z těch reklam, které se zobrazují při hrách, které jsou zdarma, ale zase musím podotknout, že to není vůbec přehnané. A máme zde první level, který je trošičku obtížnější. Ještě takhle swipenutím doprostřed si můžeme celý barák odzoomovat a můžeme vidět, kde ty jednotlivé postavy se pohybují, ale to je velmi intuitivní a navíc vás ještě hra takhle krásně navede, jako jste to viděli. A babička už nás našla. Musíme se schovat. Tak už neví, kde jsme. Hra je po nějaké době i docela akční a opravdu, když se dostanete do levelu, kde jsou třeba 3-4 osoby, tak je to někdy i docela nářez. Proběhneme a vždycky musíme sebrat tento poklad. To je vlastně ta hlavní příčina, nebo ta hlavní věc, za co do toho baráku jdeme.
a za to právě také dostaneme tu jednu hvězdičku. Další hvězdičku dostaneme, když splníme level v určitém časovém limitu. A další hvězdičku, poslední, třetí v pořadí, dostaneme, když nás u toho nikdo nenachytá. Tu truhličku nebo ten poklad, to není tak úplně pravda, že za to dostaneme hvězdu. To je, když sebereme veškerý loot, to znamená veškerý loot z toho baráku, který můžeme nalézt, protože tam není pouze ta truhlička s těmi nejcennějšími věcmi, ale jsou tam různé věci ještě navíc, které jsou položené různě po bytě a které takto svítí a blikají na vás, takže určitě se nemusíte bát, že to přehlídnete a vidíte, že už babi se na nás řítí a už nemůže, ale já jsem se tady seknul a teď nám dá pořádnou nakládačku velkým válečkem na těsto. Takže tohle by bylo, si myslím, pro toto video vše a mohlo by to stačit. Vidíte, že ještě zde máme různé lokace, takže těch levelů je opravdu požehnaně a od nějakého toho 1., 2., 3., 4., 5., 6., 7., od nějakého toho 8., 9. levelu už to začíná být opravdu masakr a člověk se musí velmi snažit, aby dosáhl na všechny hvězdičky naraz. Můžeme se ještě na závěr podívat na nějaký ten další level, nějaký ten těžší. Takže zde musíme otevřít dvířka. Tady chlápek neví, kdo je otevřel, takže jede zavřít a musíme rychle proběhnout. Semka. A někdy je to opravdu docela náročné. Musíte si pečlivě rozvrhnout, kam půjdete nejdřív a co uděláte jako první. A babi už nás chytla, babi už nás vidí. Celá hra je doprovázená velmi pěkným soundtrackem a když vás někdo vidí, tak začne takový ten country motiv a je to opravdu velmi působivé. Vidíte, že teď jsme byli zmláceni nějakým manažerem a to by opravdu pro toto video už mohlo stačit. Vyzkoušejte Rubbery Boba, hraje zdarma na Google Play. Musíte počítat ovšem s nějakými těmi reklamami, ale nemyslím si, že by to bylo nějak extra přehnané. Hru hodnotím velmi pozitivně a dosud mě ještě neomrzela, takže sem tam si ji taky zahraji. Nicméně je to poté, ty další levely jsou poté již docela nadlouho, protože samozřejmě si musíte promyslet, jak poběžíte a nějaká ta taktika tam musí být, pokud chcete být na 100% úspěšní. To by bylo pro toto video ode mě vše, já se s vámi loučím a budu se těšit u mého dalšího videa. Mějte se zatím krásně a ahoj.